Vítajte pri ďalšom vydaní City Looku. Keďže sa vonku trošičku ochladilo, tak sme sa rozhodli, že dnes sa zahrajeme krásnou pletenou módou. A pozor, dozvieme sa dnes, po čom ženy túžia. Ja sama to väčšinou neviem, tak som na to veľmi zvedavá. No a budeme sa venovať teda krásnej pletenej móde, pretože to je naozaj na zimu veľmi aktuálne, a to s Janou Mikešovou. Dobrý deň. Dobrý den. Taká mladá, sympatická žena a už vyrába pletenú módu. To je netradičné. Já si myslím asi, že trošku jo, přece jenom ta tradice, ale se teďkon vrací. Ale určitě je to zajímavé téma, hlavně široké. A pletíte to normálně ručně, že máte jehlice, kopko, vlny? Ano, přesně tak. Jsou to vlastně speciální jehlice, buď ty největší, co se dají sehnat, anebo ručně vyrobené od truhláře. A tak to je strašne zaujímavé. Ako ste sa k pleteniu dostala? Ja som to kedysi skúšala a nejak ma prvý neúspech odradil. Tak ona to byla trošku náhoda, protože vyloženě pletení se věnuju asi 3/4 roku jenom. A jelikož jsem studovala textilní školu, vlastně textilních řemesel, tak jsem se učila různé jiné techniky, tradičně jako paličková krajka, vyšívání. A vlastně přes tady to jsem se dostala jakoby k té technice, kterou jsem neuměla, což byla zrovna pletáž. A tak to je veľmi pekné. My vás tu nemáme náhodou, pretože mám pocit, že vy ste ako celkom rýchlo s tou pletenou módou prerazila. Tak nevím, jestli vlastně prorazila, ale teď jste ji mohli vidět například na Design Supermarketu předminulý vlastně týden a i v rámci Prague Fashion Weekendu v soutěži Startup. Poďme sa teda venovať tomu, čo všetko pletiete. Tak já jsem vlastně začala pletenou a vlastně drhanou kolekcí v rámci studia na VŠUP. Takže to byla moje vlastně ročníková práce. Byly to variabilní oděvy a pletené vesty, svetry. Takové vlastně takhle masivní pletáž. A teď na zimu jsem ještě vytvořila doprovodnou kolekci. Vyloženě jakoby doplňků, šály, nákrčníky a ještě teď jsou v plánu čepice a ještě různé doplňky s takovým jako vyloženě masivní. Ja som sa vás to už pýtala, mňa to strašne zaujíma, čo budete robiť v lete? To ještě nemůžu takhle říct. Já doufám, že bude zima dlouhá. Už jenom tady z toho hlediska myslím, že i bude. Ale já myslím, že třeba ty drhané věci jdou udělat i z lehčích materiálů. V podstatě takový ne dekorativní způsob, ale spíš jakoby ozdoba. A máte pocit, že má teda vlna v módnom priemysle nějaké svoje město, alebo? Já myslím, že určitě. Já myslím, že vůbec pletáž jako taková je svoje vlastně odvětví, absolutně obor jako takový. Tady je jenom problém, že u nás se strašně jakoby špatně vlna schání takhle velká a vůbec vlastně i předleny nebo zpracovávači té vlny je hrozně těžké, takže většina je z dovozu. Takže vy si to normálně necháváte vozit? Já mám jakoby české dodavatele, kteří to vozí ze zahraničí. Většinou ta vlna je australská, protože je nejjemnější, je to vlna merino. A vlastně to je jakoby nejjemnější. Tak ono tam to je Austrálii, ty ovce, že? Přesně, Austrálie, Nový Zéland. Jsou vyloženě na to chovaný, jako že jsou velmi jako jemný, tu vlnu mají. Ale dělám i z českých ovcí a to je jenom o trošku, to je vyloženě takový pro takový gurmány, ta merino vlna a další tyhle ty specifické. A tak ja myslím, že napríklad niektoré tie kúsky, ktoré som videla aj na tom Fashion Weekende, tak to sú také, dalo by sa povedať, fashion kusy, že to nemusí byť len taká tá nudná pletená móda ako svetre a podobne. Tak já jsem se snažila udělat právě variabilní oděvy hlavně, protože mě to bavilo právě, že tady teď to vypadá jako deka, ale vlastně... Schválně, tak nám ukážte, čo to teda je. Těžko říct, abych asi musela mít modelku, to takhle nejde vyloženě ukázat, ale je to vlastně pletená dlouhá vesta, která se dá variabilně zavazovat a tak. A vlastně každý ten kousek má možnosti nošení jako velmi jako mnoho. A ako dlho trvá vyrobenie napríklad niečo takéhoto? Takéto vesty? Tak já to vyloženě nepočítám úplně přesně na hodiny, člověk od toho odběhne třeba nebo tak, ale třeba týden v kuse, jakože plné práce. To je celkom dosť dlho.
Jo, myslím, že jako je to a všechno je hlavně ruční práce, takže ono, třeba když jsem s tím začínala, tak to trvalo ještě díl a postupně se ta doba jakoby zkracuje. Přesně tak. A potom tu máte také nákrčníky, to je taká velmi asi praktická věc teraz na zimu. Já si to zkusím. A to je tak zvláštně pletené, to není také to klasické. To je jenom vlastně výběrem vzoru. Tady ten vzor je trošku složitější, ale vlastně já myslím, že to zná jakoby každý, ale jenom v tom malém měřítku. Možná každý, kdo pletí. Myslím, že i máte klidně takový svetr, ale jak ty očka jsou menší, tak to vypadá úplně jinak. Jako. To musí být strašně velké ty ihlice na to. No, asi tak. To by som vás chcela vidět, jak pletíte. Je to celkem posilování zároveň i. A vy si to všetko vyrábáte sama? Ano, ještě mi s tím pomáhá maminka a když už nestíhám vyloženě, ještě tak babička, tak? Tu ještě zapojíme. Ale jako když vyloženě nestíhám, tak mám ještě paní na pletení, která mi s tím pomáhá. A tam ten kus něčeho, co jste doniesla, to je čo? Tady to je vyloženě takový speciální kousek vlny. Jo, já jsem myslela, že to je těž například náramok. Ne, to je opravdu jenom vzorek a to je velbloudí vlastně rouno s hedvábím a s tím merinem, že to je takový vyloženě pro takový fajnšmekry, že tady to je opravdu nejjemnější. Jako, jasně, taky jemnočký svetrík a podobně. No, jako, že to je velmi takové i luxusní, se dá říct hodně. No, ono asi na našom trhu je nedostatok takýchto fashion pletených vecí, protože vy ste zaznamenala velký úspěch, tak se nám pochválte, aký? Vlastně s tou kolekcí, která se nafotila, a udělala se jako vlastně kampaň fotografická, tak 2 fotografie z toho si vybral italský fotovouk internetový. Takže tam byly zveřejněny, tak je to takový. Tak to je asi obrovský úspěch. Já teda jako nevím, kolko českých návrhárů se tam dostane. To já teda taky nemám přehled, ale myslím, že i pro toho fotografa, protože to je hlavně jakoby pro ty fotografy, než vlastně pro ty návrháře. Je to vyloženě jakoby fotografické, jako no tak zajímavý. Potom je už asi otázka času, kdy to začnou nosit aj hollywoodské hvězdy a my budeme hovoriť, bola u nás v City Looku. Tak prezraďte nám, čo plánujete do budúcnosti, čo je taká vaša vízia s touto pletenou módou? Tak nevím, já bych se ještě určitě chvíli chtěla zabývat pletáží a vůbec jako vlnou jako takovou. Nevím, jestli ještě jakoby i ve formě textilí a nebo jakoby pletáže, ale určitě tuhle zimu a jakoby na příští sezónu bych chtěla dělat nějaký jakoby limitované kolekce, třeba právě takhle šál a to, ale jako jak to bude přesně svěřovat, to ještě nevím, ale chtěla bych se tím jako ještě zabývat, protože myslím, že to je jako zajímavý téma, široký. Já myslím, že určitě hlavně zima začíná, taký originální pletený doplnok, to je úplně ideálne. Tak super, tak vám velmi pekne ďakujem, že ste k nám prišla a predstavila nám zase niečo nové a originálne. Ďakujem. Taky děkuju. No a my budeme teda pokračovať ďalej, pretože ak radi nakupujete, tak to môže byť aj veľmi nebezpečné. Budeme sa venovať závislosti na nakupovaní. Rádi nakupujeme. No a co? Jsme ženy, potřebujeme hezké věci. Kde je ale hranice mezi obyčejným nákupem opravdu potřebných věcí a nutkavou touhou vlastnit vše krásné, na čem naše oko spočine? Taková touha se může proměnit v závislost na nakupování, neboli oniománii, lépe známou ve světě jako šopaholismus. Slovo oniomanie je starého data, znamená to, čemu se lidově, když nepřesně říká, závislost na nakupování. Můžete někdo namítnout, že nakupovat musíme všichni, že koupit si zeleninu do polívky je rozumný nápad. To jistě ano, ale rozdíl mezi člověkem, který si kupuje potřebné věci, a člověkem, který nakupuje z chorobných důvodů, je na první pohled zřejmý. Člověk, který si kupuje rozumné věci, no, tak je používá k rozumným účelům. Jestliže si někdo koupí brokolici, no, tak si tu brokolici podusí. Jestliže někdo nakupuje z iracionálních důvodů, tak kupuje věci, které pak nepoužije. Ono pro ně je důležitější to vlastní nakupování, které je provázeno pocity vzrušení, nežli to, když už to potom doma má, obvykle neví, co s tím, zbavuje se toho pod cenou, nebo jeho byt začíná připomínat nějaké celní skladiště. Že ano. Čili je to vlastně věc, která je nejenom drahá, která je také trýznivá, která ty lidi dostává do duševních krizí a je to velmi často
zbytečné. Někteří zlí jazykové tvrdí, že oniománie, tedy to chorobné nakupování, je častější u žen, jenom proto, že u mužů se tomu říká sběratelství. Stejně jako u jiných závislostí, tak i u oniománie si často dlouho neuvědomíme, že máme problém. Musíme proto sledovat varovné příznaky. Určitě je to zhoršené sebeovládání. Vlastně všechny návykové nemoci mají jako vedoucí znak zhoršené sebeovládání. To znamená, že ten člověk utrácí peníze i v situaci, kdyby je měl šetřit, a nebo teda si jde něco koupit, třeba legitimního, potřebného, třeba si jde koupit vařečku, kterou potřebuje, protože tento stará se mu zlámal. No a domů si potom přinese místo vařečky žehlicí prkonovysávač a spoustu dalších věcí, které nepotřebuje. Že ano. Takže to už takovýhle člověk by se měl zamyslet. Úvěry, rychlé půjčky a takovéhle hrůzy, tak téhle lehkomyslnosti nahrávají. No a potom člověk zjistí, že má doma spoustu neprodejných pitomostí a třeba 500 000 dluh. Příčinami takové poruchy nemusí být jen prostá touha po věcech. Ale pes může být zakopaný mnohem hlouběji. Například v psychické deprivaci a zneužívání v dětství, poruchy v sebehodnocení, na vině může být také rodina a její přeceňování významu věcí na úkor jiných hodnot, nebo dokonce i vliv agresivní reklamy či konzumního způsobu života. Z těch návykových nemocí by se to nejvíce podobalo patologickému hráčství a také v té současnosti platné mezinárodní klasifikace nemocí se tyto poruchy řadí do této skupiny. U toho patologického hráče také nepřichází droga zvenčí, ale vytváří se vlastně závislost na stresových hormonech, které vyručuje mozek, konkrétně nejspíš na dopamínu. A ten člověk sice nepřijímá tu návykovou látku zvenčí, ale to návykové, tak to vyrábí jeho vlastní mozek pod vlivem nějakého vzrušení. Jistě připouštím, že v pravěku bylo důležité, jestli člověk měl to či ono a jestli měl teda kožešinu, aby teda v té zimě přežil do jara, ale v dnešní době, jestli má člověk 1 deku, 2 deky nebo 3 deky, jestli má 6 kabelek, 16 kabelek nebo 166 kabelek, to o jeho přežití rozhodně nerozhodne. Čili je takový nějaký atavismus, kdy náš mozek si myslí, že vlastně o něco jde, ale ono vlastně o nic nejde a celé je to nesmysl. A jak přistupovat k léčbě takového šopaholika? Lze použít zhruba podobné metody, jaké se používají ke zvládání silných emocí nebo bažení. Ta první a nejjednodušší metoda je vyhnout se spouštěčům. Spouštěči jsou podněty, které aktivují závislost nebo návykovou nemoc, abych byl přesný. Čili jestliže někdo trpí chorobným nakupováním, tak procházka po supermarketu pro něj není ten úplně ideální způsob, jak trávit volný čas, a pochopitelně ani nějaký zbytečný šmejdění po internetu a hledání, co by šlo pořídit za dražší nebo nižší cenu. Moderní svět nabízí lidem spousty způsobu, jak uniknout skutečnosti. Jak uniknout nepříjemné skutečnosti, že bolí záda, nepříjemné skutečnosti, že manžel nemá zrovna nejlepší náladu, nepříjemné zkušenosti, že se mi dělají vrásky tam, kde můžu nemít potřebovat a takovéhle věci. No a člověk, jak si by na tyhle nepříjemné věci, které patří k životu a které je třeba brát na vědomí, tak před nimi uniká do nějakých vysněných rájů s ideálními produkty konzumního průmyslu, kterého učení šťastným. To aspoň tvrdí reklama, ale skutečnost je taková, že hromadění pitomostí šťastného nikdy neudělalo. Dámy a někteří pánové, nahlédněte do sebe, do svých peněženek a výpisů z účtů. Nezdá se vám ten úbytek financí a zároveň vašeho úlužného prostoru doma už trochu podezřelý? Pokud ano, je tu velká šance, že jste šopaholik. City Look pokračuje a budeme sa venovať jednej téme, v ktorej nemám ani ja úplne tak jasno, a to je to, po čom ženy túžia. Je tu so mnou majiteľka zoznamovacej a rozvojovej agentúry Veronika Winterová. Dobrý deň. Dobrý den. Tak po čom ženy túžia? No, to by ma naozaj zajímalo. Tak my jsme se vlastně na to, co ženy chtějí, které se chtějí seznamovat, které jsou nezadané a které hledají vážný vztah, které hledají partnera pro život,
tak jsme se jich ptali, co je pro ně důležité. Ptali jsme se 16 z těch set respondentů, takže si myslím, že ten statistický vzorek je celkem už velký. A ptali jsme se, co je pro ně důležité, pro vztah, pro jejich budoucnost. A z toho nám vyšlo tohle 10. Takže áno, vy ste zostavili 10 bodov, teda, takže nie je to také vaše, že vy si myslíte, že asi toto, je to jednoducho podľa štatistík. Není to, že bych já byla moudrá horákyně a něco říkala, ale je to o tom, co nám řekly ženy. No, tak začneme teda prvým bodom a to je vlastne je to 10 typov, ako byť pre ženu príťažlivý, tak aby sme to správne povedali. A ten prvý typ je zmysel pre humor. No. Takže ženy v podstatě očekávají od partnera, že se s ním nenudí, že je s ním legrace. A v podstatě jako jeden z prvních charakteristik, atributů u muže říkají, že by s ním měla být legrace a že by měl mít smysl pro humor. Takže proto je hned na prvním místě smysl pro humor. S tým prvým miestom aj celkom súhlasím, to je dobré. Potom ďalej, pleš ani menšie brúško nevadí, obezita áno. Když se bavíte s muži, co očekávají od žen, tak oni jsou daleko víc vizuální a náročnější z hlediska vizáže a vzhledu, což je pro nás ženy výzva. A ženy zase naopak, když se s nimi bavíte o mužích, tak ta vizuální náročnost tak veliká není, takže jsou připraveny se smířit s partnerem, který má například maličký bříško, ale samozřejmě už velká obezita je problém. No, moja babička má na toto také krásne príslovie, že keď je muž krajší od čerta, už je fešák. Áno, je to přesně tak. A navíc se žena pak může víc vyniknout. Áno, tiež. Potom tretí bod je muž vyšší než žena. Je třeba zajímavý, že mužům, kteří jsou třeba i maličko menší, tak nevadí, když je žena maličko větší než oni. Ale ženy chtějí, aby měly v muži takovou tu oporu, pocit bezpečí. To znamená, aby je maličko převyšoval, aby byl vyšší než je ona. A najdú sa teda aj výnimky, že? Najdou, ale je to otázka už konkrétního člověka. Štvrtý bod je charizmatický gentleman. Ten bod sa mi páči. Tak v podstatě to, co na muži oceníte, možná úplně ne na ten první dojem, ale hned v zápětí je charisma. A to, jestli se umí chovat k dámě, jestli jí dá prostor nebo možnost se cítit jako opravdová žena. A myslím si, že je to obsaženo v tom sousloví být gentlemanem, aby jí otevřel dveře, aby ta žena měla opravdový pocit ženskosti. No tak dúfam, že sa muži trošičku poučia. Potom ďalej aktívny optimista, to znamená čo? Asi nikdo z nás, nebo většina z nás nemá ráda pecivály a je to v podstatě o tom, jak přistupuju k volnému času, jak přistupuju k společným zájmům, jestli do toho jdu s vervou, jestli vymýšlím různé aktivity, které bychom mohli dělat spolu. Je to o tom aktivním chlapíkovi a samozřejmě dneska v Čechách je maličko negativum to, že se na všechno díváme přes ty věci, které nám nejdou nebo které jsou špatné, ale ženy chtějí mít vedle sebe spíš toho člověka, který se dívá přes tu optimistickou stránku světa. Ďalším bodom je primerané ekonomické zázemie. To je asi velmi důležité tiež. Je to velmi důležité. Pro ženy není důležité to, aby to byl nějaký boháč, ale aby měli vedle sebe opravdového partnera i v tom finančním ohledu. To znamená, aby ten muž stál pevně na svých nohou a aby se ve chvíli nějaké krize oni mohli opřít o něj a mohlo by to být i chvilku naopak, ale aby byl stabilizovaný v otázkách financí. A myslíte, že například problém, keď žena zarába viacej než muž? Často to nebývá problém tolik pro ženu, ale z hlediska sebevědomí muže to není nic pozitivního. Takže pro toho chlapa je to lepší, když vlastně ta finanční stránka je k jeho prospěchu. Potom ďalej, peniaze pridávajú na sex appealu. V podstatě to znamená to, že muž, který opravdu v té oblasti financí je velmi dobře zabezpečený, tak ženy musou připraveny lecos odpustit. To znamená, že když třeba není vyšší, nebo když nemá tu postavu ideální, kterou oni si představují, tak může to lehce, ale ne úplně kompenzovat v oblasti financí. Tak
to sú celkom dobrým dôkazom takí tí škaredí, bohatí, starí páni s tými mladými, krásnymi partnerkami. Určitě, ale nic se nesmí přehánět, že jo? Jasné. Potom 8. bod je selský rozum. Že nám jde o to, aby se s tím mužem jednak nenudili, to už jsme zmínili, aby si měli o čem povídat, určitě nehledají nějaké génie, obzvlášť ne tehdy, pokud není vyváženo IQ i sociální inteligencí, protože muž, který neumí vnímat, maličko být empatický, přestože je super inteligentní, tak to nedožene. No. To nie. No a posledným bodom, ktorý možno mal byť prvý a je až 10, je chémia. Ta chemie je věc, která vlastně se nedá odhadnout dopředu. Je to pro ty páry posléze v podstatě to zásadní. Je to věc, kterou za vás, jak já říkám, nikdo nevyčichá. A přitom úplně určuje, jestli ti dva spolu v konečném důsledku můžou nebo nemůžou být. A když vědci řešili, o čem vlastně ta chemie mezi partnery je, tak přišli na to, že je to v podstatě genetická záležitost, která ale se nedá nějakým matematickým vzorcem vypočítat. Takže chemie, ta je už na tom kontaktu a na tom potkání se a přečichnutí si. Prečo myslíte, že je ta chemia až na 10. místě? Ona v podstatě z hlediska důležitosti je poměrně vepředu, ale je to z hlediska toho jaksi odhadnutí anebo popisu velmi obtížná disciplína. Nedá se v podstatě určit, nedá se říct, takhle by ta chemie měla fungovat. Ako týchto 10 bodov vám funguje v praxi? Máte pocit, že to teda naozaj platí? Já si myslím, že obzvlášť ty, které jsou uvedený vepředu, tak je to, když se bavím s ženami, co od muže očekávají, tak oni uvádějí na prvním místě. A je možná docela dobré, aby se muž, který jde na schůzku s neznámou ženou, na ně podíval, zamyslel se, jak může působit a jak to v podstatě uplatnit do té praxe. Co je asi nejdůležitější je, aby každý z nás, když jde třeba na první rande, tak hlavně byl sám za sebe, aby se nesnažil stylizovat do nějaké pózy. A jak už jsem řekla, a prolíná se to v celé řadě z těch bodů, které jsme jmenovali, tak aby hlavně s ním nebyla nuda. Keď ja som vravela, že ja by som sa napríklad nemohla zoznamovať ako nejak naslepo alebo tak, na čo ženy myslia ako prvé, keď im napríklad ako poviete, že ste im niekoho vybrali? Tak my se ve chvíli, kdy uděláme nějaký výběr v individuálním vyhledávání partnera, tak se samozřejmě díváme s nimi na charakteristiky, o co se zajímá ten muž, co jsou nějaké jeho základní životní hodnoty, kde je jeho povolání. Plus se díváme i na profil osobnosti, který je poměrně důležitý a samozřejmě ale na fotografii, protože to, jak ten člověk na vás působí, tak leckdy z fotografie lze usoudit, ale zase jsme zpátky u té chemie. Dokud toho člověka nepotkáte tváří v tvář, tak všechny tyhle charakteristiky můžou být teorií, můžou být příjemné, hezké, ale ten osobní kontakt ničím nenahradíte. Takže nějaké dlouhé dopisování si na různých seznamkách je hezká věc, ale myslím si, že stanout s někým tváří v tvář rozhodne. No, tak to určite. Stalo sa vám napríklad aj, že žene sa ten muž na fotke napríklad nepáčil a v reáli zistila, že je to fajn? Bývá to poměrně často, protože kvalita fotografií, které mají klienti na profilu, jsou různé. Některé ženy mají profesionálně udělané fotografie a pak je důležité, ale aby byly schopné přijít v takovém stavu i na to rande. A u mužů je to stejný. Leckdy ten muž má fotku, která není třeba úplně povedená a pak příjemně překvapí osobně a je to ta lepší varianta. Takže ženy mají skôr lepší fotky a muži skôr horší. Já bych to takhle úplně neřekla, ale je dobrý zvážit, když vybírám fotografii na svůj profil, co tím vlastně já chci říct, jestli si tam dám profil, kde budu v brýlích a nikdo mě v podstatě neuvidí, nebo jestli tam dám fotografii, která je portrétní a plus třeba další fotografie, které mě reprezentují v nějakých mých zájmech a hobby a podobně.
No, ja myslím, že vaše rady boli veľmi zaujímavé, hlavne tých 10 bodov. Tak vám ďakujem, že ste sem k nám prišla. Ja ďakujem za pozvání. Dúfam, že sme poradili aj našim diváčkam a k takému zoznamovaniu rozhodne patrí aj to, že vie žena dobre variť. Teraz sa pozrite, ako byť šik v kuchyni. Vyzerať dobre a štýlovo v kuchyni vôbec nemusí byť také ťažké, ako sa zdá a hlavne nie je to len výsada stepfordských paničiek. Tak sa poďte so mnou pozrieť, ako byť šik v kuchyni. A ako na to nám poradí Zdeňka Eliášová, ktorá dováža originálne zástery. Ahoj. Ahoj. Prosím ťa, prečo práve zástery? Já jsem v podstatě hledala nějakou věc, kterou bych mohla prodávat online. A dlouho jsem hledala ten nápad, který bych mohla zrealizovat. Až teda jednoho dne jsem objevila tyhle krásné zástěrky a rozhodla jsem se, že to by mohla být ta věc, na které bych vlastně svůj e-shop založila. Ja som hovorila, že ich dovážeš zo zahraničia, tak odkiaľ? Dovážím je ze Spojených států, kde vlastně výroba těchto zástěrek má už celkem dlouholetou tradici. Ta firma existuje už téměř 10 let, nicméně já jsem ji objevila zhruba tak před 2 lety, kdy jsme to vlastně sem začali dovážet a prodávat. V Americe jsou zástěrky opravdu obrovský hit, dokonce i v Sexu ve městě, myslím tím ve filmu. V nich Charlotte vařila vlastně se svojí dcerkou, nebo respektive pekli mafiny. Aké rôzne zástery ponúkaš? Ty zástěry v podstatě jsou nejenom pro dámy, jako jsme my, nebo i maminky, babičky, ale i pro jejich děti, pro pány a jako doplňkový sortiment potom máme chňapky, podložky, nově teďka i utěrky a možná se objeví i další věci do kuchyně, které se vlastně můžou hodit. Aké rôzne vzory sa na zásterách objavujú? Tak, máme puntíky, pak takové ty originální vzory, jako máš ty na sobě a la zebra, ale pak to jsou třeba jablíčka, cupcakey, různé zástěrky pro různé příležitosti, takže třeba námořnická, nebo jsme mívali se střevíčkami, hodně opravdu jsou ty puntíkaté, ale taky třeba s třešinkama, s citronama, s jablíčkama. Jako opravdu si myslím, že ten sortiment je dost široký a téměř každý si tam dokáže najít to své. Jsou tam i úplně jednoduché zástěrky, které jsou třeba jenom černobílé, opravdu pro lidi, kteří se radši drží takové té klasiky. Jsou vidět v úžasném pořadu Cukrárna Metropol, ve kterém si mimochodem ty. A diváci se můžou těšit na to, že v každém díle vlastně na tobě uvidí nějakou jinou novou zástěrku. A je to nějak vekovo rozlíšené, že aké zástery si kupují mladší ženy, aké starší ženy? Řekla bych, že trošku ano. Mladší ženy si kupují spíš ty odvážnější vzory, starší potom ty standardní. Výhoda zástěrek je, že mají univerzální velikost, takže se hodí opravdu téměř na jakoukoliv postavu, respektive máme oskoušené, že až do obvodu 150 cm v pase, což je poměrně dost, tak by ta zástěrka měla sednout opravdu každému, ať je to maminka, babička nebo holky jako my. Máš to už nejak odpozorované napríklad, ktoré zástery sa páčia chlapom na ženách? Mám a ku podivu jsou to právě ty puntíkaté. Takže klasika. Klasika. Kde si môžu naši diváci teda poriediť takéto krásne zástery? Tak, zástěrky jsou momentálně k zakoupení v našem e-shopu na www.šikvkuchyni.cz, bez háčku, bez čárek adresa. Do budoucna potom plánujeme, že bychom ten prodej rozšířili i do nějakých kamenných prodejen, ale jak říkám, to je spíš hudba budoucnosti, momentálně jsou zakoupení pouze v e-shopu. A hlavne originálne zástery sú nielen praktické, ale aj sexy a šik. Aj keď obdobie dovoleniek už pomaličky končí, tak u nás v Citylooku cestujeme stále a cestujeme veľmi radi a cestujeme spoločne s Hankou. Tak sa poďte pozrieť, kam nás tentokrát zobrala.
Dnes vás vezmeme v cestopise s Hankou do země, která o sobě říká, že je neutrální. Nachází se v ní docela tučné bankovní účty, hodně čokolády a prostě všeho, co je úžasné. Ahoj, Hani. Ahoj, Veru, čau. Řeč je o Švýcarsku. Co jsi pro nás konkrétně připravila? Protože v tom Švýcarsku je určitě to hodně k vidění. Tam je toho spousta. Já jsem měla trošičku problém s tím, protože já jsem relativně dlouho ve Švýcarsku žila, takže těch míst, která mám ráda a která skutečně stojí za vidění, je jich tam jako nespočetně. Ale jedno konkrétně, kde jsme byli teda shodou okolností letos v létě, tak je místo nebo město a místo kolem region Interlaken. Město Interlaken, které se nachází v podstatě v předhůří Alp, mezi dvěma jezery, proto se to jmenuje Interlaken, tak jeli jsme tam úplně s jedním konkrétním cílem, protože já jsem někde vyčetla v nějakých chytrých knihách, že Tolkien v roce 1911 podnikl přímo tady do téhle oblasti cestu a schodil tam ty Alpy, asi několik měsíců tam strávil a právě tady tahle cesta byla inspirací v podstatě pro popis míst, která popisuje v Pánu prstenů. Takže, to je zvláštní, že Peter Jackson to točil na Novém Zélandu. No, mohl já si dovedu představit, že Nový Zéland byl levnější než Švýcarsko, takže asi proto. Ale skutečně dokonce i z nějakých jako Tolkienových dopisů nebo popisů, co kde publikoval, tak se tam o tom vyjadřuje poměrně přesně. Ono tam kousek od Interlakenu existuje malé městečko Lauterbrunnen a kolem něho je Lauterbrunnenské údolí, které je údajně zobrazeno, nebo jeho popis je zobrazen v těch jeho knihách jako Roklinka, kde bydleli elfové. To jsem zrovna takhle jsem si to představovala, že? No, takže pokud se chce někdo vydat do Roklinky, tak ať se vydá do údolí Lauterbrunnen ve Švýcarsku, které je opravdu magické. Tam já Švýcarsko znám a i když jsme tam znovu jakoby přijeli, tak člověku úplně to vyrazí dech, protože tam jsou ty kor v létě, když jsme tam byli, tak prostě ty ostře zelené louky alpské, které u nás prostě nemáme. Ty krávy skoro milky, jak se říká. A taková jakoby všeobecná pohoda. Navíc, když si člověk ještě přivstane, tak se v tom údolí válí ty mlhy. Já myslím, že tam válí ty obrovský kotouči toho sýra, víš, jako po těch stráních. Ne, ty jsem nezaznamenala, ale někde tam určitě budou. Čili je to místo, které má neuvěřitelné kouzlo a do toho údolí se zbíhá vlastně z těch alpských vrcholků, tam mimochodem kousek od toho údolí, což je taky dobrý tip na výlet. Jsou jedny z nejvyšších vrcholků vůbec švýcarských Alp, Jungfrau, Mönch a Jungfrau to znamená Eiger. Mladá dívka, ne? Tak to je jediný, co znám? Tam je Jungfrau a Eiger je, myslím, lovec. Já teda německy bohužel nevládnu. A ten Mönch, jestli je to mnich, pravděpodobně. Nicméně to jsou jakoby 3 ikonické vrcholky, které vy vidíte i všude z toho Lauterbrunnenského údolí. Nádherná oblast prostě na turistiku, samozřejmě na lyžování v zimě doporučuju. A do toho údolí se právě tady z těchto vrcholků zbíhá takhle jakoby nějakých, já myslím, 60 je vodopádů, čili si prostě představ jakoby 60 vodopádů takhle podél údolí, které má... Já si představuju toho Pána prstenů ve filmové podobě a úplně vidím, Jo, úplně to vidíš. Ani tam nemusíš jet. No, čili toto údolí má nějaké, řekněme, 3 kilometry na délku. A prostě podél toho je jsou tady ty vodopády rozložené. Určitě za návštěvu stojí takzvané vodopády Trimmelbach, což jsou vlastně jediné vodopády v Evropě, které je možné navštívit zevnitř jako z jeskyně. Ty vejdeš vlastně do takového jeskyního útvaru a
On ten vodopád ve skutečnosti je jeden, nebo nicméně oni, jak udělali kolem něho, vybudovali tu trasu, tak oni tvrdí, že ji vidíte 10, jo, ale je to teda jeden furt ten samý vodopád, ale vidíte ho z 10 jako různých úhlů a skutečně se jakoby odkrývají nejrůznější pohledy, takže člověk má pocit, že těch vodopádů je 10 a to je teda jako nádherná hra prostě světel a zvuků, tam jakoby ten huk od toho vodopádu. Člověk, dokud nepřijde skutečně k němu, tak ani si neuvědomí sílu té vody, ale jak jakoby stojí nad tím vodopádem a slyší ten hukot, jak to padá dolů do těch hlubin, tak to je jako neuvěřitelný zážitek. Teď mi pověz, většinou krásná místa turistická jsou plná turistů, nebo často se to rozkřikne a těch lidí je tam prostě hafo a že jo, to se třeba stalo s Thajskem, že jo, který už vlastně v podstatě ztratilo takovou tu svoji surovou krásu, protože je to plný turistů. Jak je to s tímhletím nádherným údolím? Protože já bych řekla, že to bude úplně plný lidí. No samozřejmě lidé tam jsou. Interlaken z nějakého důvodu je město, které je poměrně vyhlášené mezi asijskými turisty. Takže já jsem měla pocit, že jsme se nedopatřením odstli někde v Asii, čili Interlaken jako město mě moc nenadchlo. Tam má určitě jakoby prchat do těch hor. A tam je to hodně, tam záleží na načasování. My třeba jsme byli tady v těch vodopádech Trimmelbach poměrně brzo ráno. A to jsme tam byli první a měli jsme prostě třeba půl hodinky, kdy tam jsme byli my a možná 2-3 další turisté, takže to bylo úplně prázdné. A pak záleží, co chcete dělat. Třeba ti turisté se samozřejmě koncentrují v těch malých městečkách, ale pokud chcete udělat nějakou túru po těch Alpách, tak tam těch lidí zase tolik není. Já jsem byla docela překvapená, že to bylo. A ty túry jsou jednodenní nebo stačí pár hodin? Záleží na tom, jak si to naplánujete. Tam většinou my jsme šli asi 2 nebo 3 a jakoby je dobré na to počítat celý den. Nebudete třeba šlapat celý den, ale aby to člověk jako si užil a jenom to tak jako neproletěl, tak bych doporučila určitě celý ten den. Krásné krajinné oblasti jsou většinou chráněné. Jak je to s tímhletím údolím? Jsou někde části, do kterých se nemůže moc vstoupit, nebo jak je to vlastně s ochranou přírody ve Švýcarsku? Tam oni vás nechají vstoupit v podstatě skoro všude. Já jsem se nesetkala s tím. Samozřejmě jsou to přírodní rezervace, takže třeba nemůžete, jsou tam chráněné nějaké rostlinné druhy, takže není to tak, že byste tam mohli jít a natrhat si jako piknik třeba na louce. No to byste mohli, to není, to jsou jako třeba pastviny, které oni i běžně využívají hodně, právě ty krávy, které tam vidíte, tak ty oni tam vždycky ženou v létě vlastně nahoru do hor a ty tam to normálně jakoby spásají celé léto. Čili vás tam jakoby se normálně vlastně jako funguje v tom prostředí. To není to rezervace, kde by byly vyznačené nějaké cestičky pro turisty a nemohli byste jako šlápnout o metr vedle. To určitě ne, naštěstí. A doporučovala bys tuhle lokalitu třeba jenom v létě nebo i v zimě? Já jsem tam v zimě nebyla, ale dovedu si představit, že je to super na lyže, určitě. Tak ono do Švýcarska tradičně spousta lidí jezdí hlavně za lyžováním, ale já bych právě naopak vypichla to, že i v létě se tam dá jet a i v létě to stojí za to. Ty jsi říkala, že to městečko je většinou plné turistů. Jací jsou lidé z toho Interlaken. My jsme bydleli, já to tak dělám teda vždycky, pokud je to možné, tak jsme bydleli u jedné rodiny v Interlakenu a musím říct, že ti lidé byli jako fantastičtí, strašně milí. Oni obecně Švýcaři jsou hodně, a teď nechci říct důvěřivý, protože ono to má u nás skoro až negativní jako konotaci z nějakého důvodu, ale jakoby pozitivně důvěřivý, čili co se prostě řekne, to platí, oni všecko jakoby přichystají tak, jak mají. Pokud potřebujete něco navíc nebo jsou nějaké výhrady, tak jakoby vám rádi samozřejmě poradí a poskytnou ten servis. Nám se třeba stalo to, že já jsem měla nějaké shodou okolností nějaké jakoby vouchery na ubytování ve Švýcarsku a nechala jsem je doma samozřejmě při odjezdu, takže jsem říkala, tak super, tak to budeme prostě muset zaplatit cash při příjezdu a vouchery hold teda jako propadnou.
Nicméně nakonec ten pan domácí mi říkal, no tak to mi pošlete někdy poštou, až se jako vrátíte, takže my jsme skutečně zaplatili na místě jenom tu cenu poníženou vlastně o hodnotu těch voucherů. Já jsem mu to pak někdy posílala prostě 14 dnů na to tady z České republiky, což jako on vlastně měl nulovou garanci, že se toho kdy dočká, ale nicméně byl jako takhle vstřícný. No. Švýcaři, o nich se hodně říká, že jsou jako rezervovaní a takový jako nepřístupní, což asi platí v některých, oni jsou jako hodně korektní, zvlášť teda v té německé části, ale není to tak, že by byli jako, že by nebyli přátelští, že by si s vámi nechtěli vykládat, to ne. No. Hani, já ti hrozně děkuju. Doufám, že se zase setkáme u nějakého nádherného místa, které si navštívila. Určitě. No a já si jdu asi teďka koupit letenku do Švýcarska. Děkuji, budu se těšit. Naša štýlová hodinka je už na konci. Na budúce tu budeme samozrejme v útorok, ako vždycky. Ale pozor, útorok bude o niečo ružovejší než bežne, pretože sme pre vás pripravili ružový deň a šéfredaktorka časopisu Moje psychológie nám príde porozprávať, čo to ten ružový deň vlastne je. A napríklad vizážistka Ľudská Janoušková vás naučí, ako by ste sa mali nalíčiť na ružovo. A hlavne budem tu ja aj Veronika. Takže určite to bude dobré a hlavne sledujte nás aj na Facebooku, pretože máme krásnu facebookovú stránku City Look. Majte sa krásne, čau.